představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xtero, vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme další nejlepší divácký komentovaný replay. Je těch diváckých komentovaných replayů víc, ale má to velmi jednoduchý důvod a to, že teďka nemám za stolik času hrát tu hru z naprosto jednoduchého důvodu. Vy, co chodíte na stream nebo se motáte kolem Discordu, tak už znáte tadyhle pana Snapeka, Severu Snape, britská krátkosrstá Blue Lila, uh, narodil se 7.8., takže mu jsou dva a kousek měsíce a je to moje, <laughs> Ježišmare, a je to moje největší, největší láska na světě. Uh, tím pádem já teďka nehraju tolik tanky, věnuju se, uh, věnuju se mu Starám se o něj, je to docela náročný, nikdy jsem zvíře neměl, nikdy jsem, jako, jsem není chlupatý zvíře, měl jsem agamu, měl jsem hada, měl jsem šneky, oblovky, ale chlupatý zvíře jsem ještě nikdy neměl, vždycky jsem si přál kočku a mám tadyhle pana, pana Miláčka, takže proto tolik nehraju, ale ono se to zase dá nějak do pořádku, až si trošku zvykne a uh, naučí se trošku taky se třeba zabavit sám a neměl kdykoliv jsem mu nevěnuju tak, Každopádně, vzhledem k tadyhle panu Snapeakovi, tak bych ještě rád řekl jednu věc. Na mém kanále přibyla nová úroveň členství a to kup Snapeakovi kapsičku. Možná si pamatujete, že tady z mýmu jako nejvyšší úroveň byla uh, úroveň POV, Si milionář, byla tam jenom z důvodu, že se nám prostě odemklo jedno nebo jedna ta úroveň členství navíc, já jsem nevěděl, co tam dát, takže teďka můžete na mém streamu, kdybyste chtěli podpořit měsíčně, tak můžete koupit Snapeakovi kapsičku. Pro vás, co to bude mít za následek, je, že ukážu, pokud nebude spát, tak vám ho ukážu na streamu nebo zapnu ketkem na nějakou dobu. Takže kdybyste chtěli třeba vidět nějak takhle snajpíčka, tak a zároveň mě podpořit, tak je tady tady ta varianta. A ještě jedna věc, jedno oznámení na mém e-shopu touchgear.cz vyšly návleky na prsty druhé generace. Jsou lepší, jsou inovovaní, mají lepší vlastnosti, lepší výdrž, jsou hezčí, mnohem příjemnější na prsty že pokud hrajete na tači, na tabletu nebo na čemkoliv jiném, byť i na telefonu, eh, hodně se vám potí prsty, což je třeba můj problém. A eh, občas máte problém třeba, že vám nereaguje display s návlekama eh, touch gear. Kompletně tenhle ten problém eliminujete. Takže to by bylo tohleto. No a dneska se podíváme na eh, krásný eh, komentovaný divácký replay. S... Já, on mi tady leze po parapetu, já potřebuju trošičku na ně koukat, ať tady nedělá žádný brikule, třeba uh, kouš, kousat do žalu, uh, nových žaluzí, jako dneska dopoledne. Když báně, dneska tady máme krásnou bitvu od uh, Andrewa uh, z Rangu s Nehešfávem s EV215Bčkem, s Heavyfávem. Tenhle ten stroj dostal v posledním peči dva naprosto zásadní buffy. První je, že mu vrátili původní DPMko a druhý byl buff penetrace na hečkách. Ty Hčka teďka mají nějakých 50 mm penetrace, nebo nějakou takovou lešílenost. Vy jste schopni spát v podstatě jakoukoliv devítku do boku, což je jako naprosto crazy. Je to hra na PLZNI, což není rozhodně jedna z mých oblíbených map. Je to daný z jednoduchého důvodu, já ji neumím moc hrát. Andrew tady hraje okamžitě továrnu, za což palec hore já, uf, já sám se tady z tohle toho replay něco naučím, protože já třeba do té továrny vůbec nejezdím. A protože tady neznám pozice, neznám tady nástřely. A tady hnedka trošičku Clown Fiesta to, toho TP Prota blokoval ten type. No a tady hnedka přišlo první hečko, krásných 450 roll, což je ale docela low roll, průměr na tom hečku je 515. A každopádně tady má nějaký první rány, free nástřel, tady bude zkoušet hečko, nebude zkoušet hečko, vlastně ani, asi, ani tu první ránu neskoušel hečko, a myslím si, že měl jenom 10 heček, Uh, takže beru zpět, jenom tam to byl pěkný ap highroll. Uh, high roll. Mm, on chtěl mít ty rány jistý, uh, i ta rána na to TP, i ta rána na to typa mohli ty hečka klapnout, uh, ale Andrew chtěl zaručeně dát damage a právě proto střílel ap uh, Tady už ale to hečku bude moc použít, no a to je přesně to, o čem mluvím. Uh, obrovitánská penetrace 515 alfa vám dovolí dělat takovýhle, takovýhle obrovský bum bum. Uh, jste fakt schopen probít? téměř jakoukoliv hevinu dozad, hodně, hodně moc tanků do boku. tadyhle teda kill shot trošičku overkill vykřičníkem na toho typa. No a skóre je zatím 2-2, ale Andrew si tady z té továrny vyfarmil v obě, obě heviny a odjíždí se třema tisícema damage. a stále ještě pět tanků naživu. živu um, Death Star si sem někam k tomuhle tomu vězdu. Uh, jsem zv, sám zvědavý, zvědavý, kde se teďka objeví, uh, no a Andrew si řekl, že by asi mohl začít farmit teoreticky ty heviny vlevo, ale objevil tady velmi chytře tu Death Staru, velmi chytře vyjel, uh, moc se mi líbí ta, tady ten gameplay, uh, teďka má velmi dobrou pozici, bohužel a naštěstí, bohužel ta stára ho opravdu píkla. Naštěstí mu dala fail hash za ani ne 500. Takže sice tady ztratil na tom krosu 1000 HPček od uh, jednu ranu od té rakety a druhou ranou od té stáry, ale teďka v tuhle chvíli může tu Death staru bez problému zabít. Uh, využívá dobrou pohyblivost Fava, uh, co, co se vybavení týče. Vozí tady opravy, nebo respektive ochranné kit, vozí tady uh, velký HPček a vozí tady uh, super boost, super opičí kapky uh, pro ještě lepší pohyblivost. O, oh, díky velkému repemku uh, Fava Fáva dopíná tu stáru, bohužel dostává ješi, ještě, jednu od té rakety, což není úplně dobrý, protože teďka je už od té rakety na 90% na ránu, uh, kdyby si třeba high nula, jinak tady dle, jako to bylo docela komický, i kdyby si to, uh, teoreticky ta je 7 high nula, tak uh, může umřít. No, oh, tadyhle opět, uh, tím, že, tím, že ta ie 7 skočila na to jak panstra, tak uh, je tam staklej, bohužel Andrew, klasický bok i 7 Uh, bok I7 sežere se všechno, takže první rána za nula. Naštěstí druhá už uh, prochází, a tady to je prostě konfiesta. Ta I7 tím, že si chtěla skočit na to jak panstra, tak se tady stakla a uh, dovolila vlastně se nechat úplně strašně sfarmit. Pěkná rána na poslední chvíli uh, E6C, no a to je taky druhý tank, který spolu s tou raketou zbývá. Uh, to TPčko to teďka nebude mít, pravděpodobně uh, dobrý, sjedou se na něj dva tanky a uh, tam to TPčko, nevím, nemá DPMko. Uh, Light je schopný se ho obtočit, uh, můžeme už počítat s tím, že to TP umře. Um, Andrew tady tak jak třeba doufal, že se mu nepíkne ta 6. předměřuje tady raketu, ale bohužel ona jede vzadu. No a v této situaci, kdy umřelo to TP, tak uh, ta bitva je 1 V2. Škoda, že to není 1 V3, nemůže tady hrát okolo, bana, uh, ale pořád tady má ještě docela dost HP, který může sfarmit už teďka má skoro 6000. Což není vůbec špatný. No a uh, pokud pamatuju správně, tak E6 má něco kolem 800 nebo 600. Uh, ra... mm, jest. Mm, já nevím přesně, kolik má ta E6. Kolem 800 a ta raketa takhle kolem 300. Uh, ta raketa na Endrua najíždí. Ona mu nestačila deprese, ale ten hráč udělal chybu a vyjel si na tady ten kopec, takže jakoby najel tomu Andrewovi přímo do retiklu. Takže úplně zadarmo kill, snižuje tady tu situaci na 1v1, no a tady té situaci on si může hodně věřit. Protože, ačkoliv to fávo, ta E6 pravděpodobně není na dvě rány, tak on má fávo. On je taky na dvě rány, má lepší DPM a pokud mu ta E6 nějak hloupě píkne, byť třeba i vanou, tak bude schopný probíjet hečka. Uh, E6 to totálně prodala, za jízdy posílá ránu, uh, netrefuje a teďka Andrew by i klidně mohlo udělat, že na něj prostě najede a uh, prostě ho outreloadne. Ovšem hraje je to velmi uh, opatrně, přece jen může mít opravdu hezkou hru, nechce to prodat, uh, jako ta E6, -ka. E6 -ka prodává, uh, dává heat do pásu za nula, Dru zapíná adro. A dopíná tady tu E6. A vyhrává tady tu bitvu s krásnýma 6 kilama a damage counterem 7100. Na konci jsme viděli vítězn zatřesení kamerou. E, opravdu moc hezká hra, 7 x 2 3 damage, e, bylo to samozřejmě m -ko. Byla to půlovka, válečník a high caliber, 7800 nabamcováno, no a taky e, velmi pěkný zárobek kreditu. No, Andrew actually hraje bez prémiový účtu, to jsem hodně dlouho neviděl, tohle opravdu je gigačet nehrát jako bez potahal tým, to TPčko něco málo nastřílelo, ale v podstatě to byla bída bolest a absolutně nic. Uh, Andrew krásně potahal a já mu moc krát za zaslání tady té bitvy. Pokud byste i vy měli nějakou opravdu luxusní nádhernou bitvu, kterou byste chtěli se mnou sdílet a s mojí komunitou, pošlete ji na můj komunitní Discord, odkaz naleznete v popisu do sekce replaye. Do sekce replaye, ne mě do ne do Blitz stolku, do sekce replaye, Můžete tam v pár slovech popsat, v čem je zrovna váš replay zajímavý a proč bych ho měl vybrat a natočit s ním další videjko. Uh, to je všechno, bude mě. Doufám, že se vám tady to videjko líbilo. Uh, nezapomeňte hodit palec hore, nezapomeňte odebírat, uh, pokud chcete vidět nějaké moje další videa a streamy. A samozřejmě, pokud chcete víc snejpíka, jo, pane, jo, pane, my se s váma loučíme uvidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Zatím, ahoj.